Hello there, tady Hersel z Damiru.cz a vítejte u dnešního videa, které je pro mě velmi smutné a velmi těžké a celkově velmi problémové. Dámy a pánové, momentálně jsem v krizi s tím, že náš projekt Minetopia neboli Miner pro všechny kolabuje a pravděpodobně ho budu muset ukončit. Proč, se ptáte? Protože se jedná o jeden velký problém. A to, že Minetopia momentálně byla ohlášena s datumem, když já se takhle podívám do historie kanálu, tak Minetopia teda byla ohlášena 2.6. Momentálně teda 23.6., což je cca měsíc od vydání videa, pomalu. No, 20 dní, to je 20 dní teda, je měsíc, sorry. Konec měsíce jenom. V pátek začíná prázdniny, jej. Ale o to nejde. Tady jde o to, že to video vidělo 12 lidí, z toho jeden se napojil na Discord a 4 lidi tomu dali dislike. A jeden like. No to jako jsou věci, vzorou mimo mě tohle, jako, to já neřeším zase. Já řeším ten projekt. Mám momentálně 512 odběratelů na YouTube. To někdo z toho musí hrát Minecraft. Jako ano, já jsem na Minetopii strávil spoustu času na ty přípravy. Je jenom vytvoření modpacku, aby bylo optimální. Mě zabralo snad 2 dny hledání modu plus testování s kamarádem, který má právě slabý počítač, takže jsem toho využil a chtěl jsem vyzkoušet, jak to půjde jemu. A podle toho to bude lidem, co nemají tak jako výkonný počítač. Protože v dnešní době si řekneme jasně, každý z nás dneska nemá počítač za 100 000. Nikdo. Buďme rádi, že máme počítač za 20, za 30 000. Za 10 klidně, za 5 klidně. A rozjede nám to YouTube, nebo něco, nebo máme telefon, jasan. Ale on má počítač v hodnotě cca 6,5–7 tisíc s Intel Pentium procesorem se 2 GB RAM a pouhými 101 GB místa na disku. Z toho mu polovinu zabírá Windows. Ale o to taky nejde. Tady jde o to, že mě nehorázně sere, že se nikdo z vás nezapoje do tady těch projektů, co já vytvářím. Ano, dělal jsem to mnohokrát. To je možná problém číslo 1. Číslo 2. Dlouho to nevydrželi. To je věc, s kterou souhlasím, ano. Ale s důvodem právě, že tam lidi byli první týden nebo první 2 dny a pak se na to vysrali. Kdybych udělal teďka Minecraftový server, který bude survival, říkám vám, že tam přijde obyčejný vanilla survival, bez pluginu, bez ničeho, tak vám řeknu, že tam přijde 10x, 100x víc lidí, než na všechny moje projekty, co jsem dělal od roku 2019. Já na YouTube momentálně dělám 4 roky, to bude první 2025, to bude 4 roky. Jej, ura, už se na to fakt těším. A já momentálně mám takovou náladu, jít do YouTube studia a smazat všechny videa za ty 4 roky. Proč? Protože mě sere, jak v podstatě já něco udělám, pracuji na tom strašně dlouhou dobu a má to minimální rozsah z důvodu mě neznámého. Videa sdílím všude na sociálních sítích. Instagram, TikTok, YouTube, Instagram, Facebook, prostě všechno tady ty platformy, kde mě najdete i na posraném Kiku, to dávám informace, kde mě sledují 2 lidi. A i tak mám Patreon, tam nikdo není, mám ho sám pro sebe, úžasný, jsou tam informace psané o tom, co dělám, právě o nových projektech, taky tam nikdo se nebyl podívat. A i když mám nastavenou cenu za doslova ani pod euro, za 20 korun, se tam můžete podívat a to, o to nejde, že tam jakoby je za to peníze. Od toho mám facebookovou skupinu Damiru.cz, která je aktivní pod mým účtem Damiru.cz na YouTube, kde každý
týden pomalu vydávám novinky o kanále. Jaký videa se plánují a tady, tam najdete všechno. Na Discordu, poslední člověk, co se připojil na Discord, náš nový Discord, kterým jsem se sral pomalu měsíc, je posledním člověkem z lidí normálních, jakoby mimo, co jsem pozval od jiných serverů, tak je do prdele 1.2.2024 v únoru se napojil člověk, který nebyl pozvaný skrz můj jinačí link, co jsem mu dal, anebo z kamarádu na Discordu. Momentálně nás tam je kolik? 30? 15 plus 1? Jej, 16 lidí, úžasný. 16 lidí na serveru, který je zadarmo na Discordu. Takže vás žádám o jednu věc. V komentáři budou dva Discord odkazy pojmenovy. Na Mindtopy, to je pro lidi, co chtějí hrát modovaný Minecraft. A na Discord, který zadarmo se můžou získat o informace. Můžou s náma hrát, můžou s náma kecat. Já už po třetí natáčím tohle zasraný video, kde já přemýšlím, opravdu fakt přemýšlím nad tím, že to celý smažu a pošlu do prdele. Takže to je jediný, co jsem vám chtěl říct v tomhle videu. A momentální životnost tohohle kanálu, říkám 4 roky práce, je na vás. Takže se do prdele rozmyslete, jak tenhle kanál půjde. Já to chci dělat svým způsobem, ale očividně to nefunguje. Takže je to na vás. Klidně ze mě bude zasraný kid contenter, který dělá videa z Fortniteu. Mě to uprdele. Ale je to na vás. Mám pokračovat v tomhletom. Ve videích, který mě baví dělat. A nebo mám dělat videa, který jedu jak na běžícím pásu. Jako od idiotů, co to dělají. Prostě pro prdel a pro peníze a pro spolupráci. A.k.a. Teďka budu mluvit jako debil. Třeba se podívám na House. Jeho zábavný videa, který dřív byly. Teďka ne, teďka to je samá spolupráce. Teďka to je samý, vole, všechno je lepší než původně. Jo. Takže, jak říkám, je to na vás. Já děkuju a uvidíme se u další produkce. Čau.